Ahoj děti, na straně 60 se podíváme na dolní žlutý rámeček, který je nadepsaný, aha, jeden týden rovná se sedm dní, no tak to je jasné. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm dní, tady jsou české názvy, tady jsou anglické názvy, no a my se podíváme na čtvrté cvičení, které je nadepsáno, převeďte a my budeme co převádět? Týdny na dny, takže před chvílí jsme si ukázali, že jeden týden rovná se sedm dní. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Takže to se mi hodí zrovna sem. No ale tři týdny, tak to je jeden týden plus druhý týden plus třetí týden. Takže to je 3 x 7 a 3 x 7 rovná se 21. Jeden týden, a čtyři dny, kolik je to dní dohromady? Jeden týden, sedm, přidám k tomu čtyři, rovná se jedenáct. Tři týdny, to jsme vypočítali tady, ale to je třikrát sedm, dvacet jedna, plus šest dní k tomu, dvacet sedm. Tak, ukázka stačila, je správně, výborně, a pokračujeme v interaktivní cvičení. Ju! Osm týdnů. Takže. 8 týdnů po 7 dnech rovná se. A ještě 3 k tomu. 8 x 7, 56 plus 3, 59. Je to tady? Bude to zelené? Je to zelené. 4 týdny a 5 dní. Takže příklad na týdny. 4 x 7 a to je 28. A teďka k tomu těch 5 dní rovná se 33. Ano, 33 dní. 6 týdnů, takže násobení máme plus tohle. A teď mi řekněte, kolik? Ukažte. Ne, tady. Podle mě, ano, takhle. 44 dní. Dva dny, 2 čty... týdny, pardon, a čtyři dny. Dva týdny. 14 a 4, 18. Pět týdnů a jeden den, a teď vás nechám chvíli počítat. Ukažte. Šahám pro 36. Výborně. Tak tohle je docela zajímavé, i náročnější na počítání. Zkuste další tabulku a určitě se procvičíte. No v čem? Přece v převádění týdnů na dny.